Žili ve stejném městě, vesnici, chodili do stejné školy, třídy, seděli společně s ostatními v jedné lavici. Postupně však museli svá místa opustit. Odešli do jiných škol, později je odvezli do get a koncentračních táborů. Většina z nich zahynula, zemřeli hladem, vyčerpáním, nemocemi nebo v plynových komorách. Většina českých a moravských Židů a Romů, včetně dětí, byla vyvražděna. A jak je to dnes? Máme všichni stejné právo na své místo ve škole, v práci, ve společnosti, bez ohledu na etnický původ, barvu pleti nebo jazyk, kterým mluvíme. Veřejné čtení jmen obětí holokaustu se bude letos po deváté konat v Praze na náměstí míru a poprvé také v dalších městech Brně, Kutné hoře, Liberci, Olomouci a Sušici. Připojte se k nám v pondělí 28. dubna odpoledne a přečtěte několik jmen rasově pronásledovaných a zavražděných Židů a Romů. Akci pořádá nadační fond obětem holokaustu a institut Terezínské iniciativy ve spolupráci s regionálními partnery.